Tak jo, zdarec lidi, dnes už na vlastním stroji a včera jsem se radil se svým kolegou kamionákem, který ke mně jezdí do práce, o nějaké jináčí trase, která by vedla lépe vlastně tady ze Zábřehu do Poruby. No a jelikož mi poradil strašně dobře, akorát on by to udělal trošku jinak, ale já jsem si to trošku zkrátil, tak teď v tom chvilku koloběžku povedu, pak přejedeme most přes Rudnou a pojedeme takovým lesíkem a mělo by to být kratší, no, nevím, uvidíme. Cyklisto se sední z kola. To by mohlo být. Já doufám jenom, že tady pak bude pokračovat normální betonová cesta. No já myslím, že v rámci možnosti v pohodě. Jinak včera opět neděle, opět byl hokej, opět se stejným kamarádem. A tak nějak jsem zjistil, že ten kamarád má kamaráda, což je strašně dobré, když máte takové dobré kamarády. No a kdo mě sleduje na Instagramu, tak ten mohl vidět, že jsem se projel ještě neprodávané Kije. Elektromobilu a byl to strašně super zážitek, takže ještě jednou radíme, děkuji ti za tady tuhle tu příležitost a jsem rád, že jsme tak dobří kamarádi. Každopádně tady tahle cesta se mi trošičku líbí víc než to, co jezdím jakože normálně. Krásná asfaltová cesta. Tybrdo, teď jsem se malem rozsekal. Tam byl normálně pod těma listama skrytá díra a normálně mi to podtrhlo kolo. Ale jakože úplně, to přední mi to úplně podtrhlo. A já jsem ještě takový, že já se jakože držím, ale nedržím se tak, jak bych měl, bych řekl. No, máme jednu balíčku, nevím, jestli dojedu. Já jsem totiž včera zapomněl nabít koloběžku, takže jsem zvědav, jestli vůbec dojedeme do cíle. A nebo půjdeme pěšky. Hele, koníček. Jak se hezky pase. No, ale už jsme u přejezdu, takže je to opravdu rychlejší, než když jsem to objížděl přes tu cyklostezku. Vlastně já jsem vždycky přijížděl s tama. No, klasický závory jsou dole. Vybitá baterie, výborně, jsem strašně rád. Jo, už blikáme, bohužel. Já si myslím, že to jenom přejedeme a budeme bohužel muset jít pěšky. Já mám takový krásný záběr. Ježíš, ten list tam, Kristova noho.
já se vezu. Ale už plíkám, takže předpokládám, že dojedu tak ke kostelu a vypne to. Protože vždycky ti psi na mě musí útočit. Velice zajímavé. Jede stejnou trasou. Teď si bude myslet, že ho pronásleduju. Ale to brzo skončí, jelikož fakt už nemám baterku. A už koloběžka moc nezvládne. Teďka mě čeká ještě kopec, takže tam se podle mě už úplně vybije. Takže já bych to viděl, že pro dnešní video to bude asi vše. Já doufám, že se vám tady tahle tvorba líbí, že budete sledovat dál, začíná vás tady přibývat a koloběžka už odmítá jet do kopce, takže já už ji trápit nebudu, já už zesednu, vypnu. Tak, mimochodem teďkom to byl další známý, ten k nám jezdí pro kafilerii do Kauflandu, takže fakt já kudy jedu, tudy potkávám známé tváře. A abych to ještě jednou dopověděl, doufám, že se vám tahle tvorba líbí, jelikož mi se zdá, že sledovanost těchhle z těch videí hodně stoupla, začíná vás tady hodně přibývat, ještě před měsícem jsem měl těsně nad 400, teď už tam je kolem 420 odběratelů. A každým dalším videem to stoupá, což jsem strašně rád. Takže nezapomeňte dát odběr. Pokud se vám video líbilo, tak like. Nezapomeňte taky na komentář. Stačí klidně nějaký emotikon, pomůžete tím algoritmu a bude se to video objevovat více lidem. Jestli máte ty možnosti a máte chuť mě podpořit, budu za to jenom rád na platformě Ko-fi, kde budu postupně přidávat i nějaký bonusový obsah. Jde to už od 1 eura, takže já si myslím, že to není tolik, 25 korun měsíčně nebo jednorázově, je to jenom na vás. A já se s váma loučím a vidíme se u příštího videa. Zdarec!